Dobrý den, dámy a pánové. Everyone can continue to talk, everything is fine. I just wanted to welcome you in Expo, you know, 58, which is an iconic building of the Czech creativity of the 20th, you know, century, which won, as you all know, the Gold Award at the Universal Exhibition in Brussels in 1958. And since we moved into this office 17 years ago, we did our best to turn it again, once again, as a symbol of a Czech, you know, creativity of the 21st, you know, century. Hello, hello. Hello, hello. 30 seconds of silence will be welcome. Pojďme, poprosím všechny, pojďme dát slovo Žilovi, ať může dokončit svoji řeč. Je to člověk, který šéfuje tomuhle nádhernému domu, tak si zaslouží vaši pozornost. Food and drinks won't disappear. We are here, no worry. So, just to tell you that I remember when a few years ago for Czech Invest, we created, in fact, the first global campaign to promote Czech Republic abroad. And I remember that at that time, I couldn't believe the number of innovation that Czech Republic had brought to the world, and that continued to impact, you know, our lives. Indeed, what would be our morning coffee if we didn't have a sugar cube, which is a Czech innovations? What would be our preferred evening movie, Star Wars, if we wouldn't have RT-D2, as you all know, robot is again a Czech, you know, innovations. Czech innovations are worth being heard of. And as you know, sometimes they are even noisy, a bit more noisy than those who are continuing to talk today. I'm just thinking of Semtex, which everyone knows, of course, you know, in the world. And there are so many more. And I just would like to share with you two, which are absolutely, you know, surprising. Please tell me how a country which has no sea can invent the cheap propeller in 1816 and beat France, which has 3,427 kilometers of seashore. Once again, Czech Republic at its best. And please tell me how the best innovation of all times for tourists that you can see in Prague, the selfie stick. The selfie stick was already present in a Czech movie, Zabil sem a Štajna Pánové, in 1969, when traveling at that time was still unfortunately forbidden. And of course, permanent innovation, you know, still continues today, from cybersecurity system to jet surfs, from nanotechnology batteries to artificial intelligence applications. So I will be extremely short, but just let you know that you are all welcome in our office, that you are all welcome to your office, as this is the arm of all innovators and talents who have the passion for innovation in their heart. So have a great evening. And if I look at the sky, which is becoming darker and darker, unfortunately, let's not forget that, fortunately, the conductor lightning is once again a Czech innovation. Ladies and gentlemen, have a good evening. Takže krásný dobrý večer všem. Já jsem si připravila nějakou poměrně dlouhou řeč, ale já si myslím, že nejsme tady od toho, aby jsme tady úvodně řečnili. Takže co tady vlastně dělá ČIBO jako takové, tak troufám si říct, že my jsme takový nositeli taky dobrých nápadů, pracujeme hodně s překvapením a hlavně se zvědavostí. A s tím se právě snoubí i naše novinka, a to je právě limonáda Mazagrande. Zní to zvláštně limonáda, je to kávová limonáda, je to vlastně první káva, která vás osvěží. Je to káva s citrusovou šťávou. A chce to hodně zvědavostí ochutnat, ale věřte mi, že to stojí za to. Takže tímto já vás zvu na náš bar, dejte si nějaký dobrý koktejl, ať už alkoholický nebo nealkoholický, a především si užijte toto odpoledne nebo podvečer, protože především pro vás. Takže hezký večer. Tak, dobrý večer všem. Já vás tady taky vítám. Je mi ctí, že tady poznávám spoustu nových tváří, ale vidím i spoustu známých tváří.
známých inovátorů, podnikatelů, startupistů. O tom česká inovace je, jak víte možná z minulosti. Snažíme se budovat inovační hřiště pro kreativní, podnikavé, inovativní lidi a být jakýmsi poslem českých inovací. My jsme si loni prošli takovou startupovou krizi, jak se tomu říká, údolí smrti a museli jsme trošku vstát z popela. Tohle je první vlaštovka, že vstáváme a připravujeme nové věci. A to jenom díky tomu, že máme za sebou skvělý tým lidí, který se vám za chvilku představí, který obnovil vlastně činnost činu a taky skvělý tým partnerů, kteří nám věří. A i přesto, že jsme měli těžké období, tak nám poskytli tolik potřebné i finanční prostředky, i mentální podporu, i důvěru. Jo? V první řadě chci poděkovat já upřímně za sebe Žilovi Beruardovi a firmě Havas, která nám opravdu hodně pomohla loni překonat tuhle krizi, a pak taky za spojení s partnery, jako jsou Chibo, konkrétně nápoj Mazagrande, který je pilotovaný jako v České republice poprvé na světě, a pak další Presco Group a IdeaSense. Takže já věřím, že čin i nadále bude zajímavým inspirativním prostorem, který bude vyhledávat ty nejlepší české inovace, dávat jim prostor, ukazovat je, psát o nich, a že bude prostor pro networking, sdílení zkušeností a inspiraci k další tvůrčí práci. Takže tolik za mě na úvod a předal bych slovo kolegům, který se postupně představí a představí vám naše nové aktivity. Prosím, Robin Čumpelík. Pardon. Omlouvám se. První v řadě bude nejdůležitější člověk, který vlastně stojí i za tím, že čin se hodně pozvedl za posledních, 8-10 měsíců. A sice nový ředitel České inovace, Tomáš Pelikán, který je opravdu dříč, maká, podporuje, dotahuje věci dokonce, bez něj bychom nebyli schopni to znovu postavit. Takže proto je mi velkou ctí dát mu slovo a zároveň poděkovat za všechno nasazení a energii, kterou činu věnuje. Tak Tomáši, prosím, je to na tobě. Dobrý večer. Jsem hrozně rád, že tady ten večer dnes je. Dal to hodně práce dostat se do této fáze. A na začátku jsme byli my čtyři, tak jak nás tady vidíte, jsme si sedli ke stolu a řekli jsme si, co uděláme nového. V zásadě se dá shrnout do pár bodů to, co jsme si řekli, že nejdůležitější pro české inovátory, pro české prostředí, a to je Czech Innovation Team, Czech Innovation Center, Czech Innovation Expo a Czech Innovation Festival. Tyhle ty čtyři body jsou asi to top, co bychom vám chtěli představit, protože si myslíme, že s tím se budete potkávat častěji a i ve spolupráci s našimi partnery budeme dotahovat věci tak, aby byly skvělý, úžasný a hlavně, abyste je dokázali využít ve svých denních činnostech. Já představím Czech Innovation Team a kolegy nechám když tak na další oblast. Czech Innovation Team je prostor pro inovátory, který vytváříme a budeme rozvíjet dál a dál. Řekli jsme si, že je potřeba, aby jsme dali možnost každému, kdo má svoji hrdost, českou i slovenskou v sobě trošičku, vzít pomocně vlajku a píchnout jí kdekoliv na světě, kde se zrovna pohybuje. Zjednodušeně řečeno, ať jste kdekoliv, tak víte o někom, kdo je tam taky a kdo vám může pomoct, kdo je inovátor, kdo dělá něco zajímavého. A tenhle prostor, aplikace, webový prostředí bude vlastně sloužit tomu, abyste o sobě mohli dát vědět, co děláte a kde jste aktuálně, na čem třeba vyvíjíte nějaké nové vzorky, zkušenosti, technologie. A pro nás to je mapa světa na to, aby jsme byli hrdí. Jo, a samozřejmě předávám slovo Robinovi Čumpelíkovi. Dobrý večer, já řeknu jenom za sebe krátce, že už ten název Česká inovace vlastně vystihuje vše a že nám dává smysl se věnovat českému inovačnímu prostředí, protože věříme tomuhle malému národu, lidem, který tady žijou, inovátorům, který denně se snaží přicházet na nové myšlenky, snaží se něco tvořit něco unikátního. A za sebe osobně říkám, čím déle se v tom pohybuju a i díky české inovaci poznávám nové příběhy,
tak věřím, že tato naše malá země, Česká republika, má světu co nabídnout. Takže Tomáš to tady řekl velice dobře, že dnešek je pro nás takovým kick-off meetingem, kdy startujeme aktivitu Czech Innovation Team. Zároveň se snažíme na podzim, vlastně až příštího roku, tak vytvořit něco jako Czech Innovation Center. A samozřejmě nadále pokračujeme ve festivalu. Možná bych zmínil ještě poslední aktivitu, nechci dlouho zdržovat. Vidím tady zástupce českých center, je dlouho připravovaná aktivita Czech Innovation Expo a to je vlastně, tu ukázku už tady vidíte v malém, to je prezentace zajímavých českých firem a jejich výrobků. Rádi bychom vlastně udělali expozici, která bude objíždět svět a ukáže tradici téhle země, ale i současnost. Co to znamená dnešní český průmysl nebo nanotechnologie a podobně. Takže to je za mě asi všechno a děkuju, že jste tady s náma. Co bych možná zdůraznil, nás je na to všechno pár, jsme neziskovka, takže potřebujeme pomoc. Jo? A ono se o tu pomoc blbě říká, já to řeknu takhle od srdce. Takže tady koluje takový dotazník, kterýmu jsme začali říkat inovační index, to by možná Marek mohl k tomu něco říct. A na druhé stránce je kratolinký dotazník, má asi 10 bodů a tam můžete zaškrtnout a případně se podepsat, s čím nám můžete pomoct a tím nám uděláte obrovskou radost za to všechno tady. Díky moc, hezký večer. Já bych jenom za sebe řekl, že v podstatě přesně jak řekl Robin, nás je málo, takže potřebujeme jakoukoliv činnost, pomoc od vás. První vlaštovka je tady ten dotazník, protože Česká inovace má za cíl podporovat inovační prostředí v České republice. Potřebujeme vědět, kde kdo vnímá nějaké nedostatky, kde co by šlo zlepšit pro to, aby firmy mohly lépe inovovat. A proto vás teda prosíme, abyste se k nám připojili buď na Facebooku nebo jiným způsobem a pomohli nám v tom sbírat i informace, jak zlepšovat inovativní prostředí v České republice. Hezký večer, díky. Tak, to byl Marek Babšický, který se nepředstavil, ale já ho tím představím a to je třetí člen obnovené správní rady České inovace. Takže jenom za nás všechny, díky, že jste přišli, pomožte, protože síla činu je právě v tom partnerství, v té spolupráci, v tom networku, takže budeme rádi za tipy na inovátory, na inovace a případně na to, jak je šířit dál a čím čemu se můžeme věnovat, s čím je potřeba pomoct, co by vám ve vaší inovační praxi nejvíc pomohlo. Dneska je to o tom, abyste se poseznamovali, pobavili, vyměnili si zkušenosti, inspirovali se, nabudili do energii, do další práce a hlavně si ten večer užili, než začne pršet. Takže modleme se, aby nezačalo a hezkou zábavu. Díky. Hezký večer. Jak bylo řečeno, mé jméno je David Enz. Chtěl bych poděkovat Tomášovi Pelikánovi, který mě pozval. Zám za sebe bych řekl, počasí nám určitě přeje. Přeháňka bude za chvíli pryč. Já bych chtěl jenom, jak už bylo řečeno, já jsem historicky podnikal někdy už po revoluci. Strávil jsem to v podstatě asi 12 let na straně podnikatele, dneska se tomu říká startupy. Podnikal jsem jak v klasickém retailovém biznisu, tenkrát to bylo na začátku všechno jednoduché, cokoliv jste dovezli, se dalo prodat. Později potom to byla taková ta dotcomová horečka, někteří si pamatují, první internetový obchod, nebo jeden z prvních internetových obchodů jsem stavěl komerční nějaké věci později. Ale potom po nějakým strávním času v zahraničí, v Austrálii jsem strávil přes rok, tak jsem se vrátil zpět. A někdo mi zavolal, jestli bych se nechtěl na chviličku podívat do nějaké velké mezinárodní firmy. Tenkrát jsem říkal, kejval jsem na všechno, říkám, tak pojďme se popovídat. Přišel jsem a pak zjistilo jsem, že to byl IBM, kde jsem si říkal, proč ne, budu tam tak rok, dva, pak se uvidí, co budu dělat dál. Je tomu suma sumarum asi 15 let, co jsem tam a pořád jsem tam. A vždycky se mě někdo ptá, jak je možné ještě, proč jsem pořád v korporaci. A já říkám, že já pořád dělám samý to, co jsem dělal předtím. Snažím se podnikat uvnitř korporace, stejně jako jsem předtím podnikal uvnitř České republiky. A podobné principy jsou, ono to má samozřejmě svoje plusy a mínusy, obě ty strany. O tom se potom můžeme tady v kuluáru popovídat. Nicméně, co mě teď vlastně posledních mnoho let naplňuje, je hodně práce s lidmi. Jak s mladými lidmi, jsme před mnoha lety založili něco, co nazýváme Smart Universitu. Nabíráme relativně hodně velké množství studentů, který k nám procházejí. A na co musím být hrdý, je to, že
řekněme, z nějakých stovek studentů, který prochází ročně našimi programy různými, tak se ukazuje, že z nich třeba jako desítky, můžu říct i, se dostávají na zajímavé role, které jsou po celém světě v IBM, primárně v laboratořích, ve výzkumných centrech. A to je to, co tady říkal Tomáš Pelikán, někde zasít tu naši vlaječku českou, že jsme to my. A nám se podařilo v posledních několika letech to, že naši kluci, kteří prošli v podstatě takovýmhle, řekněme, akceleračními programy u nás, se podíleli na zajímavých projektech v laboratořích, já bych řekl dneska v podstatě po celém světě. Od nejbližší tady našich výzkumných center v Haifě, máme dokonce jedno centrum tady v Praze, kde je relativně hodně lidí, kteří na tom pracují. Jeden z nejposlednějších úspěchů je, že byli stáli za tím, že přeložili, když jsme u toho českého, tak jedni z prvních přeložili konverzační nástroj, který máme, dneska se hodně mluví o těch chatbotech, tak my už říkáme checkbot, protože kluci to přeložili do češtiny tady u nás z Prahy a jsme v podstatě první země tady ve východním regionu, která to dokázala. A bylo to díky tomu, že máme opravdu, musím říct, talentovaný lidi tady v naší republice. Dalším příkladem je, když jsme, já myslím, že před rokem, začali dělat to, že ta nová generace chce relativně zajímavé věci. Chce dělat, už to není jenom o tom, že dostanou zajímavou práci, která má zajímavý, v podstatě nebo nějaký relativně dobrý plat, ale chtějí něco víc. Není to jenom o něčem, jo, budeme dělat něco zajímavým, to už dneska je kdekoliv, ale chtějí něco dokázat, chtějí něco velkého. A my jsme právě před tím rokem začali dělat něco, co nazýváme inovační laboratoře, kdy vždycky dáváme naše seniorní lidi, seniorní experty dohromady s těmi nejlepšími studenty, které máme, a dostanou vždycky na starosti nějaký zajímavý nový technologický koncept, který třeba v zahraničí už se dlouho používá, nebo jsou to úplně nové technologie, které nikdo neumí tady v našem regionu. A ukazuje se, že během relativně krátké doby, několika měsíců, jsou tihle ty kluci schopní dokázat něco, že v podstatě, já bych řekl, že 90% těchto týmů už dneska pracuje z 90% v zahraničí na projektech po celé Evropě západní, tak samozřejmě i ve Spojených státech. Což na jednu stranu pro nás vypadá tak, jakože jasně, ale všechno to jde pryč. Na druhou stranu je to přesně o tom, že ta česká krev, české zlaté ručičky, jak tomu někdy říkáme, se dostávají i do zahraničí, pracují na zajímavých projektech, a co se nám daří je i to, že jakmile jsou tady zpátky zase v Čechách chvíli, tak jsou schopní sdílet i s našimi klienty, s partnery, s kolegy, s celým v podstatě ekosystémem zajímavé věci, na kterých se pracuje. Takže tohle je v podstatě ve zkratce něco, co mě naplňuje v posledních několika měsících, co jsem možná na začátku neřekl, v roli CTO, dneska se to jmenuje. Mám na starosti primárně inovativní projekty, kam zapadají právě tyto inovativní laboratoře, dávání dohromady lidí, jak od nás, tak samozřejmě z celého světa, kde máme různé centra. Nejbližší, jak jsem říkal, je v Haifě, kde jsou relativně velké centra, s kterými spolupracujeme. Tady, jak bylo vzadu, ještě než začalo pršet, virtuální realita, tak s virtuální realitou se teď taky hodně zamýšlí větší, mluví se o těch různých kognitivních systémech. A vždycky, když mám tu možnost se potkat s lidmi právě z laboratoří, tak člověk úplně jako zírá, co se chystá, co je připraveno, otázkou jenom času, kdy to všechno na nás přijde. Já nebudu tady dlouho řečnit, možná poslední jenom otázku, kterou jsem dostal tenhle ještě od Tomáše, co mě tak jako naplňuje, kde získávám inspiraci, kam chodím, tak to je spíš takový inspirativní pohled pro vás, nebo co byste mohli využít. Já relativně hodně času trávím čtením, asi jako možná spoustu lidí. Mám rád knížky, teď možná doporučení, nevím, jestli to je úplně reklama, ale není od nás. Thomas Friedman napsal, nevím, jestli vyšla, ještě asi nevyšla v češtině, v angličtině to je Thank you for letting me waiting, nevím teď přesně ten název. Je to jeho nová knížka, kterou napsal v prosinci, předtím napsal, možná znáte, The World is Flat, Hot and Crowded. Tohle to je jeho poslední knížka a píše tam právě o něčem, o čem se mluví, jako exponenciální křivka, ve které dneska se nacházíme a všechny ty nové technologie přichází. Takže doporučuju knížku, jedna věc. Druhá je, potkávám se, my tomu říkáme, a možná jste někdo slyšeli, mastermind skupiny. Jsou to v podstatě jakový skupinky lidí, potkáme se už mnoho let a sdílíme spolu, pomáháme si navzájem. Je to hodně o důvěře, partnerství, který přetrvává mnoho let. To je další část. A pak samozřejmě, jak už jsem zmiňoval ty studenty, nová generace, jsem mentorem relativně několika startupů, tak ty mě naplňují tím, že vidím, jakým způsobem se dostávají, kam kráčejí, o čem přemýšlí, a to mi v podstatě dává nějaký rozhled o tom, co se děje, jak tady u nás v Čechách, a co se děje v zahraničí. Takže popřeju
hodně úspěchů. Uvidím se tady s vámi určitě kolem a ať nám to počasí trošku se vylepší. Díky. David Enns, děkujeme moc. Já jsem zástupcem společnosti Metal 3D a prakticky i jejím spoluzakladatelem. Je to firma, která se věnuje perspektivní technologii, která i v naší je něčím novým. Ta technologie je zajímavá v souvislosti s inovacemi a to z několika důvodů. Já tady nebudu dlouhosáhle popisovat její zákonitosti a princip vzniku těch součástí. Pokud by to někoho z vás zajímalo, tak některé díly a některé ukázky jsou připraveny na výstavce a moc rád si s vámi o těch věcech promluvím, pokud by vás to zajímalo. Firma Metal 3D tedy... Pojďme se bavit o tom, firma Metal 3D a inovace. Já nejsem jenom člověk, který nabízí technologii, který nabízí službu, ale jsem člověk, který nabízí komplexní servis, který právě s inovacemi velice souvisí. 3D tisk z kovů je unikátní službou, unikátní technologií, která nabízí inovátorům, designérům, konstruktérům a prakticky laické veřejnosti i kompletní škále veřejnosti odborné, možnost velice rychle inovovat vlastní produkty, vyrábět prototypy za zlomky času, který je potřeba věnovat vývoji klasickými konvenčními technologiemi a nabízí také možnost využít maximum potenciálu vlastních produktů a neomezovat designéry a konstruktéry při jejich návrhu. Takže to všechno, minuta nebo dvě už. To jsem čekal přesně. Takže zbytek mezi stolečky, případně u naší výstavky a já se budu na vás těšit, pokud budete mít zájem přemýšlet o inovaci a rychlé výroby prototypů, tak Metal 3D je od toho tady. Děkuji moc za slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Rád bych úvodem ještě poděkoval Robinovi a Tomášovi za pozvání na tady ten významný večer. Jak bylo předesleno, jsem z asociace virtuální rozšířené reality. Tato asociace vlastně reaguje na to, co tady kolem nás všude vidíme. VR je velký téma. Dal bych si říct, že vlastně v tuhle chvíli probíhají 90. léta virtuální reality. Vlastně rozdává se trh. A pro nás je důležité, aby Česká republika byla u toho. Kvůli tomu jsme v květnu uspořádali Czech VR Fest, festival virtuálně rozšířené reality, kam přišlo více než 5000 lidí. V tuhle chvíli asociace virtuálně rozšířené reality založila akademii, kde vlastně učíme lidi vyvíjet aplikace, vytvářet assety, to znamená grafické podklady pro virtuální realitu, chodíme do středních škol a zároveň oni chodí k nám, máme teď nové prostory v cirku. To je ta fáze, kdy vlastně edukujeme ten trh. Druhá fáze je samozřejmě, aby tady byly firmy, které jsou schopny ty zakázky zprocesovat. Znamená, jezdíme do zahraničí, chodíme na festivaly a ukazujeme výrobky jednotlivých členů asociace. Kdyby nezačalo pršet, bohužel virtuální realita je na reálný svět velmi náchylná, tak byste mohli vidět vlevo některé plody našich členů, ale samozřejmě za chvilku tyto ukázky znova vydáme na světlo. Co se týče dalších činností, tak od září spouštíme portál VR Epiphany, kde budeme zveřejňovat výsledky výzkumu v oboru virtuální reality a zároveň výsledky toho, co dělají české firmy. Děkuji vám moc za pozornost. Kdyby kdokoliv chtěl spolupracovat jak na akademii virtuální reality nebo na jakýkoliv dalších projektech, tak budeme rádi a za chvilku rozložíme stánek tady nalevo. Děkuji. Dobré odpoledne, dobrý večer všem. Děkujeme Robinovi a Tomášovi, děkujeme České inovaci. Já mám tu výhodu, že bych mohl hovořit velmi pomalu a nic by se nestalo, protože my tady naší virtuální realitu máme. Máme ji tady dole o patro níže, takže pokud tady bude skupinka minimálně 3 lidí a na recepci se zjevíte, tak my vám rádi ukážeme naše originální výtvory, aplikace, naše originální věci, které ve virtuální realitě děláme. Pracujeme, naše společnost jmenuje VR Musashi, možná jsem to neřekl, pracujeme jak na komerčních projektech pro architekty a pro realitní společnosti, kde se to vybízí hned jako z první, ale také s různými vědeckými společnostmi a hlavně s umělci. Takže naše estetika a ten
způsob, v kterém vyrábíme tu virtuální realitu, je trošičku, si myslím, na vysoké úrovni, ale nechci o tom hovořit, pojďme se na to podívat. Kdokoliv budete mít zájem, jsme tady pro vás, tamhle mý geniální kolegové, přestože se zdají být velmi mladí, Eliáš a Lukas, už dělají ve virtuální realitě přes 5 let a dokáží opravdové zázraky. Virtuální realita a rozšířená realita, kterou se zabýváme, vchází do všech sfér. Je tady hodně lidí zřejmě z marketingu a z PR a tam bychom vám rádi ukázali nějaké konkrétní projekty. Nemá co, abych dál hovořil. Kdokoliv bude chtít, tam dole, VR Musaš je tady pro vás. Děkuju. Tak, dobrý večer. Kdo z vás zná historii tady té budovy? No, moc vás není. Tak píše se rok 1958, Expo v Bruselu, a tohle to je český pavilon, prosím vás, uprostřed tvrdého komunismu, totiž soudruzi vůbec netuší, co se tam děje, a dali poměrně volnou ruku umělcům, a tak jsme stvořili něco takhle krásného, co vyhrálo Zlatou hvězdu a hned 13 ocenění, prosím. 13 ocenění, nejvíc ze všech pavilonů na Expo 58 v Bruselu. A to je jeden z příběhů, jeden z 10 000 příběhů, které si můžete poslechnout na Slides Live. Slides Live nahrává přednášky všude po světě, ze všech různých oborů, architektura, matematika, přírodověda, prostě cokoliv, co vás zajímá. Naším cílem je natočit všechny přednášky na světě, všechny skvělé řečníky. Jsme český startup, působíme v New Yorku, po Evropě a expandujeme do světa. Rádi zazdílíme naše zkušenosti s ostatními. Rádi poprosíme o pomoc ostatních firm, kteří působí v zahraničí. A pamatujte, kdybyste věděli o nějaké skvělé konferenci, skvělém řečníkovi, řekněte mi, protože my ho chceme natočit. Takže děkuji za pozornost a přeju vám příjemnou zábavu. Tak já děkuji za slovo. Jsem zástupcem firmy Beneš & Lát, jak již bylo zmíněno. Je to v podstatě průmyslová firma, která vyrábí náhradní díly nebo díly pro automotiv a mimo jiné ještě vyrábíme stavebnice, které si troufám říct, že mnozí z vás měli doma, nebož Seva, kterou vám tady chceme ukázat, se začala vyrábět už v roce 79. A od té doby prošla poměrně dost změnami, ale hlavně, nebo vůbec spíš barevnými, takže budete si pamatovat modré dílky, které se spojovaly s bílými křížovými spojkami. Velice ráda bych vás pozvala k našemu stolu, kde uvidíte už barevné změny. To znamená, dílky vyrábíme v barvách pro holčičky, vyrábíme v barvách pro kluky, a v podstatě jsou změny i takové, že dílky jsou klasické rovné, ale máme i zahnuté. Ale to všechno si můžete přijít podívat a vyzkoušet. Dále vás chci pozvat, připravili jsme pro vás malý kvíz, samozřejmě o ceny. Takže kdo budete chtít, tak přijďte vyplnit 10 jednoduchých otázek. A jakmile budeme vědět, že celá akce bude vrcholit, tak vylosujeme 3 z vás a můžou si odníst stavebnici domů. Takže díky za slovo, přeju příjemný večer. Tak já jsem Jirka. Já jsem Láďa. A my bychom vám tady chtěli povykládat o tom, jak z materiálu, který zná úplně každý a nikdo ho nemá nějak moc rád, se dá vytvořit něco, co stojí za to a co lidi vlastně v konečném důsledku docela mají rádi a uznávají to. Celý ten příběh začal kdysi dávno. Asi v roce 2010, když jsem byl na vysoké škole a tam nás nutili dělat z betonu jako baráky, které jsou tady všude kolem nás. A mě to hrozně demotivovalo, protože jsem si říkal, že celý život se budu věnovat jenom tomu, že budu furt jenom počítat, budu mít v ruce kalkulačku a vlastně nikdo neocení to, že jsem něco spočítal a každý bude znát jenom ty architekty, který to navrhli a tak. Tak jsem si říkal, že to asi není úplně moje cesta. A v té době jsem se pohyboval po různých castingzích, protože se mi nechtělo pracovat, byl jsem lenivej a tak jsme si vydělávali jako tím, že jsme hráli v nějakých reklamách. A na tom castingu jsem potkal právě Láďu a docela jsme si padli do oka. A padli jsme si do oka. Ano, to je pravda. No. Já jsem měl, pardon, že to je
poznámka, která je potřeba. Na mém prvním castingu, na který jsem přišel, jsem byl asi o půl hodiny dřív a první člověk, kterýho jsem tam potkal, byl Jirka. A protože jsem ho bral jako rivala, tak jsme se na sebe půl hodiny tam na sebe nevraživě koukali, až jsme se s tím nudy spolu začali bavit a zjistili jsme, že máme docela podobný smysl pro humor. Reklamu jsme nevyhráli ani jeden, ale začali jsme se na těch castingzích potom opakovaně tam setkávat. Jestli jste s tím měli někdy nějakou zkušenost, ale tam 3 hodiny sedíte mezi lidma, kteří se pořád prohlíží a nepanuje tam vůbec žádná kreativní nálada. To je jako fakt hrozná sranda, tam se řeší problémy typu, jestli má dobrý vlasy člověk a takhle, a nám se jako to začalo zdát hrozně vtipný. A tak jsme říkali, hele, pojď, tak uděláme si z nich srandu, jo. A Láďa na jednom castingu začal říkat čísla a já jsem na něho dělal různý mimický výrazy. A ty lidi si toho začali všímat a říkali, ty vole, co to děláte? A říkám, no Láďa je můj kouč přes mimiku a on mě učí prostě výrazy, že jo. To se pak jako hodí. Já jsem v té době vyhrál docela dobře placenou reklamu, takže oni si myslí, že to je pravda, jo. A teďka za ním začali chodit a říkali, hele, kolik bereš on? 2000 na hodinu. Fakt, nemohl bys mě taky trénovat. Já mám trošku problém, jo. No to bylo. Potírko, hoď tam trojku. Snaž se, musíme no, a prostě jsme si z nich takhle udělali srandu. Říkám, hej, ty vole, to je super, lidi se dají úplně snadno ovlivnit, jo. Prostě jako nám věřej, jo. No, takže jsme říkali, jo, tak to je super, to není naše cesta, tady s nima bejt dál, a tak jsme začali uvažovat, co budeme dělat. No. Láďa v té době opravoval lidem zuby, to jsme si vyhodnotili, že to není úplně cesta, protože údajně zubaři, to je jedno z nejrizikovějších povolání na světě, protože naprostá většina z nich jako pachá sebevraždy, takže to prej není většina, dobrý. Jako. Ale, Nebo teda takhle, když to srovnáte s ostatníma zaměstnáníma, tak je to na prvním místě v počtu sebevražd, prostě zubaři to nedávají. No. Pak jsou nějací další, nevím, gynekologové a tak. Dispečeři. A tak jsme říkali, hele, tak to taky nepůjde. A mě ta škola taky moc nebavila, protože jsem si říkal, furt jenom počítám, tak jsme si řekli, že ten beton teda jako přetvoříme do něčeho jiného, než jenom do toho, že se to bude lejt do základu a dělat z toho nějaký pilíře a mosty. No. A tak jsme v roce 2012 v dubnu založili firmu s názvem Gravely, kde kořen slova je gravel, což je jako kamínek, štěrk, což je jako nedílná součást každého betonu. A to LI zatím ještě, to jsme udělali proto, aby to znělo italsky, protože jsme si říkali, nebudeme mít malé cíle, že jo, think big, tak jsme to nazvali Gravely. A pak jeden fenomenální vyhlášený jako český designer nám to hrozně vytýkal, jako že jsme česká firma, proč si hrajeme na něco světového, proč se nemenujeme třeba Betonek SRO. A já jsem mu v té době na to moc neodpovídal, říkám, tak je to tvůj názor, že jo. A my jsme pak jako díky tady tomu nápadu, který Láďa teďka drží v ruce, vyhráli českou inovaci a vyhráli jsme vlastně díky tomu tu možnost, že jsme mohli prezentovat v headquarters firmy 3M ve státě Minnesota ve městě St. Paul. A když před váma sedělo vedení 3M, prostě firmy, která zaměstnává 100 000 lidí nebo víc, a vy jim prezentujete o firmě Gravely, která vlastně vyrábí docela zajímavé věci, tak jste rádi, že se to nemenuje Betonek SRO, jo. A takže to byla taková satisfakce. No a k tomu, co držím v ruce, to je naše mřížka, pro štěstí ona s náma chodí občas mezi. Ona už se nám polámala. Na takových akcích ono se tady leje Maza Grande s rumem a tak, když to přežene, tak my pak spadneme, třeba kus si ulomíme, jo, takže už se pár akcí pár takových stalo. No. Když se zaleje do betonu, což je v podstatě ten klíč toho úspěchu, toho průhledného betonu, tak to pak vypadá takhle. My jsme to záměrně obarvili na bílo, protože tenhle materiál, který se jmenuje Lycrete, je to kombinace slov light and concrete. Chceme z toho vlastně vytvořit alternativu klasický Luxfery skleněný, která nemá na světě žádnou funkční alternativu. Buď na fotku. V podstatě ty Luxfery je opravdu, my jsme to vůbec netušili. Ten nápad vznikl v podstatě jako reakce na náš nějaký průzkum na internetu. Když jsme si řekli, že teda budeme Gravely a budeme dělat z betonu to, co nikdo ještě nedělal, tak jsme se koukali, co je ve světě jako už považený za normální věci. A našli jsme materiál, který se jmenuje Litrakon. To je průhledný beton, který už vznikl asi před 15 lety v Maďarsku. Vymyslel ho jeden architekt a ten vzniká vlastně pomocí optických vláken, které jsou protkány v betonu. Vypadá to nádherně, ta stěna krásně přináší ty stíny vlastně lidí, kteří za tou stěnou chodí. Nicméně funguje asi jenom do vzdálenosti 30 cm od té stěny. To znamená, že všechny ty fotky tady těch stěn byly vlastně lidi jak gekoni nalepení na tom, aby vůbec byl vidět ten správný efekt. My jsme se s Jirkou dohodli, že si ten Lycrete zkusíme tak nějak po domácku vyrobit a vznikla z toho taková malá kostička.
trvalo nám to spoustu času, vůbec to moc nešlo, ale ten efekt byl výborný. Vytáhli jsme to na nějaký grill party rodiny z Baťohu a ukázali jsme to rodině. Všichni z toho byli v úžasu, ono ještě totiž to světlo přináší jak jako z opačné strany, takže to vypadá jako kouzelnická rekvizita. A myslím si, že jestli to byla moje máma, někdo tam řekl, ty z toho postavte celý domy, to bude úplně skvělý. Jenomže my, když jsme si spočítali, že z těch kostiček by ta stěna stála několik milionů, tak nám došlo, že to asi je možná důvod, proč se nikdy ten Litrakon ve velkém nerozšířil. Potom uběhlo pár dní, možná dva týdny. Asi tak nějak, jo. My jsme přišli na to, že ten materiál je zajímavý, architekti ho chtějí, protože ten Litrakon znají lidi po celém světě, vyučují o něm na univerzitách a znají ho fakt všichni a jsou z toho jenom asi tři velké realizace na světě. Jsou to státní zakázky, National Bank Tbilisi a nějaký další. Tam to financovala vláda, takže u vládních projektů se někdy úplně neřeší, kolik to stojí. Nicméně jako v soukromém sektoru se to neobjevilo, takže my jsme řešili, jakou metodou to udělat, aby to bylo jako levný a dalo se to rozšířit, což se nám nějakým způsobem povedlo. A ono je to hrozně primitivní, je to taková mřížka, zaskládáte do sebe, zalijete to a je to strašně jako stupidní. Že jo? A já jsem si říkal, hele, tak takovouhle blbost, když jsem vymyslel, to nám určitě někdo ukradne, tak jsme si říkali, měli bychom to zapatentovat. No a teďka přišlo jako to, tady jako v té době podvědomí o patent kolem nás bylo takový, jako že si tady zajdete na Prahu 6, na patentový úřad, oni vám dají jednu A4, vy to tam napíšete a je to hotový. No. Tak to jsme byli vyvedeni jako okamžitě z omylu, že to tak není. A když jsme se dozvěděli, kolik stojí patentoví právníci a všechny tady ty legrace, tak jsme z toho byli takový rozčarovaní, protože jako kluci 25 let, jo, díry v kapse. A tak jsme si říkali, co budeme dělat. Jo. A ten večer jsme tak seděli, koukali jsme se na sebe a Láďa říkal, hele, nezlob se, já musím jít na party, jo. Teďka mám party, já říkám, tak to je super, ty začínáme podnikat a ty jdeš zase pařit. Jo. A tak odešel pařit a ráno mi volal prostě v 9 a říkám, ty jo, nebudeš tomu věřit. Já říkám, no jo, party asi jako každá jiná, super, jo, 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 ale nebudeš tomu věřit, prostě jsme tam pařili do rána a byl tam borec, jo. Hele, on vyučuje evropský patentový právo na univerzitě v Innsbrucku, prostě říkám, to si děláš prostě prdel, jo. A on, že ne, že to tak je. No a fakt jsme se s ním sešli, ten člověk dneska má 20% ve firmě, on nám to celý napsal a vlastně jsme takhle nemuseli jako investovat prostě do toho. Máme co, málo času, jo. Přetekáme do reklamy, to se nám děje, jo, vždycky. A, takže, no, takže závěr je takovej, my jsme se pak spojili ještě s velkou firmou Beton Brož, která to měla vyrábět, dostali od nás licenci, ale bohužel pan Brož po 23 letech na trhu zkrachoval, takže to s ním úplně neklaplo a tak si to teďka jako šlapeme po svých, no, tak to je náš příběh. Kolik máme? Minutu? Minutu. No, teď aktuální vývoj je takový, že v naší výrobně gravely, kterou máme tady v Praze, tam vyrábíme z betonu umyvadla, stoly, všechny možný bytové doplňky, tak tam v jedné hale teď vzniká nová automatická linka právě na výrobu takovýchhle tvárnic, který bychom měli během asi půl roku už být schopni dodat ve finální kvalitě. Takže to jsme... Tak, sako je z betonu. My musíme dělat takový marketingový samozřejmě věci, že jo, to, co je neobvyklé. V roce 2013 za náma přišla naše kamarádka Mirka Horka, která se vsadila se svým tehdejším přítelem, že udělá modní kolekci z něčeho, z čeho to nikdo nečeká. Takže beton se nabízel samozřejmě. A tak jsme vymysleli prostě to, jak na len narvat beton, aby to bylo ještě zaimpregnovaný a nějak se to neloupalo a fungovalo to, tak jsme udělali kolekci asi 18 modelů a v roce 2013 na Mercedes-Benz Prague Fashion Weekendu jsme z toho udělali kompletní jako přehlídku. Choreografii dělal Jemi a bylo to perfektní, docela takový zajímavý celý záznam je na YouTube, jestli se chcete podívat, napište si Mercedes-Benz Prague Fashion Weekend Mirka Horka, He Froze se to jmenovalo, jakože stuhl. A tak to bylo jako super, protože samozřejmě všichni to odsoudili, všichni tady kritici a tak to prostě je jako prvoplánová věc a tak. A nakonec to sklidilo docela vlnu jako úspěchu. A v té době jsme tam prezentovali i šperky, které jsme ještě ani neuměli vyrobit a Jemi byl tehdy u Krauze v Uvolněte se prosím a ty šperky měl na sobě, oni mu začali praskat a aby nás nestrapnil, tak chudák si tam kroutil ruku, aby to nevypadalo, jak je to popraskaný všechno. Takže to byla taková velká punková jako takový celý jako začátek veselý, no. A ještě byla sranda ta, že vlastně ti lidi ty šperky po nás pak začali chtít kupovat, jenomže my jsme je neuměli vyrobit, no.
A, no, a byli jsme na jedné takové prezentaci, kde byli designéři a architekti a oni jsou hrozně šťouraví lidi, jo, a samozřejmě se potěšili z toho, že jako v Gravely mají problém. Načež Láďa, který má na starosti marketing, jim to jako pěkně vysvětlil. No, no, no to bylo tak, že když ten prsten jako praskal, tam bylo 300 lidí na nás koukalo snad. A co budete jako s tím dělat? Vám prskají prsteny. A já jsem se vzal ten mikrofon, podíval jsem se s Jirkou na sebe do očí a řekl jsem, že mu dalo strašně práce vymyslet beton, který po týdnu praskne, ale že to je jako na zkušební prstinky, který si člověk může vyzkoušet, udělá si k tím tu správnou citovou vazbu a když potom chcete na pořád, tak není problém, se může u nás potom koupit. No a to jsme ještě neměli tohle řešení, takže Jirka potom měl oddatovat nějaký týden 14 dní na to, aby to vymyslel. No a dneska v podstatě po nějaký 4 roky prsteny jsou v našem úplně běžném sortimentu, děláme i snubní prsteny a zatím za poslední 4 roky se nám ani jeden nevrátil prasklej, takže ta inovace nemusí být na začátku úplně dotažená, to jste asi už pochopili. Důležité je pak vyvinout tlak na toho druhého, aby jo, to dotáhl. Ale důležité se toho nebát. Konec, tak děkujem. Děkujem, že jste nás poslouchali, děkujeme, a užijte děkujeme si dnešní den. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za pozvání od České inovace. Přivezli jsme vám sem ukázat produkt elektromobility, o kterém se hodně mluví, hodně píše, ale dneska si ho tady můžete podívat na něj naživo. Je to ten pošťácký automobil, elektromobil, který běžně funguje v provozu v německé poště a který bychom chtěli představit a uvést v život i v provozu v České republice. Firma CVTech se více jak 25 let zabývá vývojem, výrobou a prodejem komunálních nástaveb a byli jsme osloveni výrobcem Street Scooter, aby jsme aplikovali nástavby pro komunální využití pro tuto podvozkovou platformu. Tento podvozek je naprosto ideální pro provoz v městském provozu s dojezdem 80 až 100 km. Rádi bychom vám ho odprezentovali, přijďte se na nás podívat. Vystavujeme zde, vystavujeme příští týden na Prague Futureport a my rádi vám s tím podvozkem seznámíte, můžete se s tím i projet. Děkuji. Dobré odpoledne. Já jsem hrozně ráda, že vás mohu představit náš simulátor, letecký simulátor společnosti My Airlines. Nebudu vás dlouho zdržovat, spíše bych vám chtěla říct, o co jde. Je to dokonalá replika letadla kokpitu Boeingu 737 nové generace a zároveň je tam přidělená část pro cestující. Naším cílem bylo vyvinout nejmodernější technologii nejen pro výcvik profesionálních pilotů, ale zároveň pro vás všechny, kteří si mohou přijít vyzkoušet, jaké to je stát se na chvíli pilotem. Zároveň bych vás chtěla pozvat k nám a představit náš profesionální tým, protože se skládá z profesionálních pilotů a profesionálních letušek. A budeme moc rádi, pokud vás budeme moct informovat o našem leteckém simulátoru a pozvat vás do prostor My Airlines na Vítězné 18 na Újezdě. Děkuji moc. Já vás zdravím, dobrý den, pánové, dámy. V první řadě chci poděkovat za vaši účast. Jsme velice rádi, že jsme populární nyní, ale bylo to hodně těžké vůbec něco takového dosáhnout. Chci ale první řadě vysvětlit, že prototyp, který tady vidíte, je zkušební, který nepůjde do výroby, což je prvotní zásadní informace, což se hodně lidí dotazuje, kdy takovýhle výrobek bude vidět v Praze. Nikdy. Chystáme model na podvozku 6x6, v podstatě obrázky máte možnost shlédnout na televizi, která je nyní tady u schodiště. Tedy ten design se bude hodně zásadně měnit, ale je to hlavně z důvodu toho, aby jsme překonávali terén, který jsme doteďka nepřekonali. A
tím se dostali zase o level výš. V tuhle chvíli nevím, co bych vám ještě takhle mohl říct. Každopádně se můžeme osobně u auta potkat. S kýmkoliv si velice rád promluvím a vysvětlím jakýkoliv dotazy. Takže nevím, děkuji vám a přeji krásný večer. Tak dobrý večer, díky moc, že jste přišli. Proč česká inovace, proč elektromobilita, proč pre? Myslím si, že bez elektřiny a bez pražské energetiky by většina inovačních tady vynálezů se neodehrála a proto jsme rádi sponzorem této akce a jsme rádi, že tady svítí světlo a můžeme tady nabíjet auta. No a co dodat k elektromobilitě, to je oblast, kterou se opravdu zabýváme v poslední době. Hodně věříme, že elektřina je budoucnost v dopravě a jsme provozovatel veřejné nabíjecí sítě, takže až budete mít každý svůj elektromobil, tak se u nás určitě nabijete, jako třeba kolegové z BMW, který už využívají naší mobilní nabíjecí stanici a jsme za to rádi. Tak děkujeme a užívejte naší energii. Takže dobrý den. Vivantis je síť e-shopů, dneska 10 v Česku, Slovensku a Rumunsku. Možná víc než Vivantis znáte naše specializované obchody, třeba parfémy.cz, hodinky.cz, krása.cz, šperky.cz nebo další. Já jsem byl požádán, abych tady pozdílel ten můj 17-letý příběh budování Vivantisu. Já jsem celou dobu tady přemýšlel, jak bych ho vlastně nazval. A jako nejpřilnavější mě vyšlo, jak tak trošku omylem vybudovat miliardovou firmu. Jakým omylem? Já když bych to za úplně od začátku, jak vlastně Vivantis vznikl, tak původně to vlastně nemělo být vůbec o e-shopech a o biznisu. Já jsem vlastně měl poměrně závažné zdravotní problémy a to mě přivedlo k alternativní medicíně a cítil jsem trošku jako své poslání dávat ty informace dál lidem. Z toho vznikl vlastně informační web celostnimedicina.cz. A jelikož jsem byl chudý student na vysoké škole, tak jsem přemýšlel, jak tento web vlastně financovat, jak zaplatit těm autorům článků, poradnu a tak dále. A původně mě napadlo, že bych tam mohl prodávat inzerci. To se vůbec tehdy nepovedlo, neprodal jsem ani za korunu. Bylo to před 17 lety. Tak mě napadl jiný šílený nápad, a to otevřít e-shop. Tehdy tady těch e-shopů bylo asi 5, dneska jich je 36 tisíc. Takže jsme spustili e-shop pro zdraví.cz, kde jsme vlastně prodávali bylinky, vitamíny a další produkty, které vlastně s tou celostní nebo alternativní medicínou souvisí. Prvních několik týdnů nám nepřišla vůbec žádná objednávka, říkal jsem si, tak to byl asi taky blbej nápad a budem to muset nějak asi zavřít, protože jsem neměl ty peníze na provoz. Nicméně postupem času začaly přicházet první objednávky, které jsme vlastně vybavovali společně s mojí maminkou doma v obyváku. Pak jsme zrušili ložnici a na chodbě byl sklad. Babička vypisovala dobírkový složenky, takže takovej jako klasický domácí startup. A postupně jsme vlastně přidávali další e-shopy z toho portfolia. Druhý byl, myslím, krása.cz, pak parfémy, hodinky, šperky, módní doplňky. A takhle vlastně postupně, krůček po krůčku, během těch 17 let se budovala firma, která vlastně dneska letos překročí tu magickou hodnotu miliardového obratu. A dneska vlastně ta naše hlavní výzva je z těch specializovaných obchodů se tak trošku překlopit na jeden multishop pod brandem Vivantis, který začínáme teďka budovat. A vlastně proto jsme spustili český Vivantis, na Slovensku a v Rumunsku máme už vlastně také brand Vivantis a naši aktuální výzvou je vlastně překlopit ty specializované e-shopy pod ten jeden silný brand. A Martine, co se děje, když ta firma na Ketově roste? Ty jsi říkal, že to bylo pro tebe ze začátku hodně těžké. Je to pro mě těžké pořád. Ono vlastně ten život přináší neustále nějaké výzvy a pokud vlastně bez jakýchkoliv zkušeností, já jsem nikdy nikde nepracoval, žádné zkušenosti jsem neměl, tak když začnete vlastně od nuly budovat ten biznis, tak se musíte neustále učit každým dnem ty nové a nové věci.
V první fázi samozřejmě ty odborné, abyste věděli, jak funguje web, jak to naprogramovat, jak udělat marketing, jak udělat logistiku a tak dále. A v té další fázi, když se vlastně ten tým rozrůstá, tak hlavní ta výzva aspoň pro mě bylo naučit se vlastně řídit lidi. Nejdřív přes jednourovňový management, pak přes dvouúrovňový management. A to je jako vždycky výzva, protože ta firma úplně jinak jako vypadá a jinak se řídí, když je vás tam 5 nebo 20 nebo dneska třeba 200. My jsme si říkali, že si dáme takovou otázku. Co bys dneska udělal jinak, kdyby si začínal od zítřka podnikat? Tak to je těžká otázka. Samozřejmě s tím pohledem zpět a s těmi zkušenosti bych dělal snad úplně všechno jinak. Rozhodně bych měl nějakou stanovenou strategii, ať už jako exitovou nebo produktovou, tím, že ta firma vlastně vznikala bez jakéhokoliv konceptu, strategii, nějakým postupným růstem, tak jsme udělali v tom průběhu mnoho chyb, bylo to opravdu po malých postupných krůčcích. Dneska samozřejmě bych dokázal ty skoky dělat mnohem rychleji, asi bych byl v tom i trošku odvážnější, ale to je prostě pohled zpět a ten dopředu nikdy nejde jako říci. Poslední dotaz. Ten dnešní večer je zaměřený na zvědavost. Když se podíváš z těch 17 let zpátky, byly tam momenty, kdy jsi byl opravdu zvědavý, co nového, jak dál a tak dále? Určitě. Zvědavý jsem byl mnohokrát. I v různých situacích jsem byl zvědavý, jestli neskrachujeme, protože jsme měli 150 milionový úvěr od banky a 3 roky jsme byli poměrně velké ztrátě. Takže to byla taková každodenní zvědavost, jestli mě nezavolají z banky a neřeknou mi, hele, končíte, protože prostě už jste pro nás příliš rizikový. Zvědavý jsem byl, když jsme třeba expandovali na další zahraniční trhy, protože to je zase obrovská zkušenost, úplně jiná mentalita, úplně jiné dovednosti tam potřebujete. Zvědavý jsem byl, když jsme vlastně spouštěli nové segmenty, třeba náš poslední segment móda je velmi, velmi problematický a je to úplně jiný biznis než všechny ty ostatní, takže já bych řekl, že v podstatě každý den je tak trošku jako zvědavost a překvapení, co vlastně přijde, jaké výzvy člověk bude muset ten den zrovna překonat, aby vlastně ten biznis z dlouhodobého hlediska fungoval. Martine, děkujeme moc. Martin Rozhoň, zakladatel sítě Vivantis. Díky, dobrý večer. Byzant vzniklo v roce 2014 jako experiment pro vývoj internetu věcí. Tady vlastně můžete vidět, přinesem s sebou i takovou malou ukázku, která je pro studenty středních a vysokých škol. Tohle je speciálně pro ČVUT. My se soustředíme přesně na B2B business, kdy necháváme firmy rychleji vyvíjet IoT od malé části prototypu až po velkou škálovanou. Dneska vlastně jsme jeden z mála startupů, který spolupracuje se Škodovkou Žánko Deco a posunujeme se postupně dál. Asi budu rád, když se budete spíš ptát, protože tohle je opravdu hodně těžká oblast. Děláme od hardwareu až přes služby, až přes prototypování pro firmy a je to opravdu velká část a 2 minuty na to nestačí. Tak dobrý večer. Já jsem Lukáš z Lumitrixu a my jsme vám přišli ukázat zařízení, které tam montuje DIP. Dipe, čau. A to je takové speciální zařízení pro rozšířenou realitu. A vy můžete dneska večer, kdo si to chcete zkusit, tak můžete přijít s chytrým telefonem, tam si vyfotíte QR kód a budete moct jakoby tím editorem designovat ten barák tady světlem, jakože tam budete mít loga vašich firem nahrané, kdo bude si chtít tady promítnout logo nebo si zkusit udělat nějakou rozšířenou realitu na architekturu, tak takový workshop bude probíhat tam u toho stolečku. A jinak patří k nám ještě slečna Nikola, ta vám když tak ukáže ještě naše další. Máme tady ještě jedno zařízení, to ještě nevím kam dáme, ale podle slečny Nikoly najdete to druhé zařízení a to si můžete taky vyzkoušet. A je to, proč to děláme, je to, pomocí tady toho se dá vytvořit jako ve venkovním prostoru nebo v městském, ve veřejném prostoru se dá vytvořit takový jako interaktivní zážitek a dá se to využít na spoustu věcí, třeba na
out of home reklamu nebo jakoby outdoorová plocha v out of home advertisingu. Dobrý večer všem, my jsme na vás teda tři a začni prosím tě, Romane. Tak, dobrý večer, já bych vás rád pozdravil jménem nadace Z Foundation, nadace pana profesora Zeleného. Jsme tady v České inovaci, Česká inovace o příbězích, byla, je a bude. A já bych vám rád představil jeden velký příběh, který vlastně trvá už 75 let. Ten příběh se jmenuje pan profesor Zelený. Je to velice inspirativní člověk, Čecho-Američan, nejcitovanější ekonom. Určitě většina z vás ho zná, před dvěma lety vystupoval na festivalu České inovace. A tento pan profesor se rozhodl, že se svými partnery známými založí nadaci na podporu podnikání, podnikatelství, vzdělávání, vytváření partnerství vzájemného. Tato nadace byla založena před dvěma lety a už úspěšně pracuje. A já už mám svých 40 sekund vyčerpaných a proto předám slovo svým kolegům, který vám představí dva aktuální projekty, o kterých bychom zde chtěli mluvit. No já začnu s tím prvním projektem, který už běží dva roky. Je to letní podnikatelský klemp pro mladé, kde zveme děti z dětských domovů a ty děti z dětských domovů učíme něco, co mnoho startupistů má problém pochopit. Učíme je podnikatelský model, business model. A ten business model pro ně specificky upravujeme tak, aby ho pochopili a aby byli schopni si udělat buď svůj osobní podnikatelský model, to znamená podnikatelský model pro zaměstnance, anebo podnikatelský model pro svoje podnikání. A v letošním druhém běhu se nám podařilo se dostat k velmi zajímavým projektům, které pokračují a my s těmi dětmi pokračujeme teď dál, že chtějí sami podnikat. Neuvěřitelné, 17-leté děti z dětských domovů podnikají. Děkuju, je to úžasné, já jsem byl na obou těch projektech a musím říct, že vám to pohne veškerými hodnotami, když zjistíte, co ty děti dokáží. Oni mají od začátku jednu obrovskou výhodu. Oni ví, že jim tu cestičku nikdo nevyčistí, že je to na nich. A jsou neuvěřitelně schopní a kdokoliv z vás bude mít zájem nebo případně dokonce i potřebu se seznámit s těmi dětmi. Máme naše webové stránky, máme Facebook, kde je překrásné video v současné době během 2 dnů 560 zhlédnutí, kde je záznam právě toho, co se stalo a dělo na Vilémově. A já řídím další projekt, který velmi zkrátím. Je to konference v Lednici, podnikatelsko-ekonomické fórum, kam vás všechny zvu. Kdo se budete chtít zúčastnit, podívejte se na náš web zfoundation.com nebo Facebook. A přihlaste se jako VIP, budete mít 50% slevu a jako heslo dejte Česká inovace nebo Open Air a vím o vás. Tak jo, děkujeme za pozornost, přejeme hezký večer. Děkujeme. Tak dobrý večer všem. My bychom předně chtěli poděkovat Tomášovi Pelikánovi za pozvání sem na Open Air České inovace. My jsme se s Tomášem potkali, když jsem přednášela na podobné akci Karlovy univerzity, Vita Karoly, respektive je to akce, která podporuje lokální, respektive univerzitní projekty. A tu akci organizuje Centrum pro přenos poznatků a technologií a snaží se o transfer technologií do komerční sféry a podporuje vlastně nějaké startupy, které by mohly vzniknout na půdě Karlovy univerzity. Jak jsem říkala, potkali jsme se tam, bylo to spíš tak, že Tomáš viděl mě a pozval mě sem, takže já jsem ho reálně poprvé poznala až tady. Každopádně za pozvání děkujeme. Dneska, já myslím, že už vás musí strašně bolet nohy a možná už i uši, protože toho mluvení už bylo doopravdy dost, takže se nezlobte, pokud tu naši řeč trošku zkrátíme a budete se moc dál věnovat zábavě. Každopádně Terka vám řekne něco o tom, co my vlastně děláme a z jakého důvodu jsme se rozhodli podnikat právě tady v tom. Já taky přeju dobrý večer. Ve zkratce tohle je Frusak. Frusak je znovu použitelná a kompostovatelná alternativa k jednorázovým plastovým sáčkům. Což v překladu znamená, že místo toho, abyste si po každý brali nový mikrotenový sáček z role v supermarketu, tak si vezmete frusák 100x, 1000x a ve chvíli, kdy se někde roztrhne nebo prostě doslouží, ho hodíte do bioodpadu a plně se rozloží v kompostéru. To je ta hlavní inovace zatím, nebo jedna z nich.
A jak jsme dneska slyšeli, tak inovovat se dá spoustou různých způsobů. My jsme si nevybrali možná ten úplně optimální. Asi na to má podíl to, že jsme byli studentky medicíny a ne podnikatelky, ani jsme nestudovali biznis. A o tom příběhu vám teďka něco dál řekneme. Tak já už jsem ten příběh opakovala několikrát a teď, když jsem tady stála a slyšela jsem mluvit další podnikatele, tak občas mám pocit, že je to tak, že můžete připravit formulář a ty příběhy se hodně kryjí a je to už jenom o tom, že dosadíte vlastně do těch chybějících částí vlastně libovolnou nebo libovolnou část toho svého příběhu. Ale všichni, kdo se rozhodli podnikat, rozhodli se založit startup, tak je k tomu většinou vedl nějaký jejich životní příběh, nějaká osobní pohnutka. A ty jejich firmy vlastně jsou úspěšné jenom díky tomu, že to doopravdy vychází z něčeho víc, než jenom, že je to o něčem víc, než jenom o tom, že chcete vydělat peníze, protože to se dá udělat určitě různými způsoby, ale když už jdete do něčeho takovéhleho, tak to doopravdy musí být takové vaše calling niterní, které vás žene dlouhodobě dál. Asi když to zhrneme, tak většinou je tam moment krize, aha moment, a potom dlouhá strastiplná cesta s různým výsledkem. Přesně, asi tak. Jak Terka vždycky říká, tak podnikání je řešení série problémů, které se objevují v podstatě každý den. Každý den je jich několik, některé jsou menší a některé jsou větší a před některými se chcete složit a máte pocit, že už nemůžete dál pokračovat. Všechno je to jenom o tom, jak dlouho vytrváte a vlastně o ničem jiném. No a ten náš příběh má taky začátek, nemá ještě určitě konec a bude mít určitě ještě dlouhé pokračování, nebo aspoň v to doufáme. Ale i Frusak vznikl z toho důvodu, že jsme měli my nějaký problém nebo že nás něco trápilo. A začalo to u mě, protože já jsem domů nosila z nákupu strašně moc ovoce a zeleniny v plastových sáčcích a jednoduše mě vadilo to, že se mi hromadí doma pod řezem, že potom musím vždycky jednou za čas ten odpad sebrat, odejít do popelnice na vlastně tříděné plasty, která je až někde na konci ulice. A říkala jsem si, to je tolik sáčků, které používám takovou chvíli. Znova už je nevyužiju, protože jsou strašně nekvalitní a je to vlastně hrozná blbost. A chtěla jsem si pro sebe koupit sáčky, které by byly znovu použitelné, do kterých bych mohla nakupovat ovoce, zeleninu, pečivo a nemusela si pořád dokola brát ty nové. Tak jsem si sedla ke Google, hledala jsem, chtěla jsem si něco koupit a nic jsem nenašla. A v ten moment jsem si říkala, to je vlastně jako super, respektive možná tady tohle ten stejný problém řeší víc lidí a začala jsem nad tím přemýšlet. Asi po dvou měsících jsem se s tím svěřila i Tereze, protože my jsme se s Terezou pracovně znali už z neziskový studentský organizace z medicíny a věděla jsem, že by mohla být tím pravým člověkem, se kterým do takového podnikání jít. No a tak jsme se pustili do výroby Frusaku, o tom vám zase řekne něco Terka. No, tak my jsme měli nápad, který vypadal nadějně, všechno vypadalo optimisticky. Abychom to dotáhli do konce, jsme se rozhodli, že nejenom, že uděláme znovu použitelný barevný sáček, že bude i kompostovatelný, protože je to rozvíjející se odvětví, je tam spousta možností. Jak to pokračovalo? No, našli jsme dodavatele, měli jsme příslib, všechno vypadalo růžově, měli jsme nacenění. Tak jsme s tím šli ven, s tím, že zjistíme, co si o tom vlastně lidi myslí. Třeba jsme jediný, koho to zajímá a prostě zájem veřejnosti bude nulový. Tak zájem byl velmi vysoký, byl i vysoký zájem médií. Bohužel se tak stalo, že ten dodavatel, spolehlivá, velká, zavedená česká firma nám v půlce nějaké větší mediální kampaně oznámil, že to vlastně vyrobit nejde, že to neumí vyrobit nikdo a že to prostě nepůjde dalších 10 let, že je to raketová věda. My jsme teda tak jako zatlačili slzičku, možná jsme jich pár i setřeli z obličeje a řekli jsme si, že prostě půjdeme dál, že teď už to nevzdáme. A jak Terka říkala, tak my jsme studovali medicínu, takže doopravdy tam nebyla ani žádná chemicko-technologická, ani textilka v Liberci, ani nic podobného, jak se nás vždycky všichni ptají, odkud to vlastně tady tohle všechno pochází. My jsme studovali medicínu, takže při celém tom vývoji jsme postupovali strašně naivním způsobem. A nakonec jsme za to vlastně strašně rádi, protože nám to hrozně pomohlo a tam, kde lidi z té profese, z toho biznesu viděli bariéry a řekli by nám na první dobrou, že to je konec, že to nejde, jak říkala Terka, tak jsme jednou slyšeli, že je to raketová věda, že jsme se zbláznili a nejde to, tak my jsme si řekli, že to prostě půjde a ono to šlo. Takže po více než roce vývoje té tkaniny se nám podařilo najít všechny dodavatele, podařilo se nám přemluvit tkalcovnu tady v České republice, aby společně s námi vyvinula ten materiál, aby šla do toho risku
a zkusila pracovat s vláknem, se kterým nikdy předtím nepracovala. Trvalo to dlouho, bylo tam spoustu omylů, spoustu trialů, které nevyšly, ale když nám po roce přišel do schránky první vzorek, kde byla skutečně ta tkanina a my jsme ho drželi v ruce s tím, že nikdo jiný na světě tady tenhle ten materiál ještě nevyrábí, tak nás to minimálně zahřálo u srdíčka a od té doby se to všechno rozběhlo, nakoplo nás to. Každou chvíli narážíme na spoustu dalších problémů, ať už je to z pohledu toho, že nejsme tak zkušení v biznesu, že nejsme tak zkušení ve strategiích. Nicméně za tu dobu, co fungujeme, se nám podařilo projít třeba snad všema možnýma možnostma financování startupu, který si dokážete představit. Od toho, že jsme to snažili chvíli táhnout sami, protože jsme si, respektive se nás potom našel investor, prošli jsme si crowdfundingovou kampaní a v poslední fázi jsme dostali snad asi jako jeden z prvních, nebo ne-li prvních startupů, první startup v České republice úvěr od banky. A víme, že poptávka po Frusaku je nejen v České republice, ale na Slovensku obrovská. Zvláště v zahraničí je ten potenciál doopravdy velký. Co se týče poptávek, tak ty se hrnou ze všech stran a výroba se nám daří škálovat. Zpětné vazby od zákazníků jsou úplně fantastické a my se těšíme, nebo respektive jsme rádi, že jsme se vybrali právě tady tuhle tu cestu a že děláme něco, co může změnit minimálně pohled lidí na to, jak se chováme k životnímu prostředí a ke světu kolem nás. Protože používat mikrotonové sáčky je strašně jednoduché, nemusíte nad tím vůbec přemýšlet, ale jsme rádi, že je spoustu lidí, kteří, řekněme, mají ty informace, jsou schopní se prostě zamyslet nad tou problematikou, nezáleží jim jenom na nich samých, ale i na světu kolem nich. Takže, Terka, jestli chceš ještě něco doplnit? Asi ne, snad jediný takový finální ponaučení, který asi vyzní jako kliše, ale všechno jde, když se chce a hlavně, když tomu věříte a jenom vy si vyberete, v který moment skončíte. Děkujem. Romane. Tomáš nerad mluví. Já jenom stručně doufám, že jsme ukojili zvědavost po tom, co je nového v české inovaci, to, jaké jsou nové české inovace. Já musím říct, že jsem velice příjemně překvapen, protože za těch 7 let, co čin existuje, když jsme vznikali, tak taky jsme se bavili tady právě s kolegou, s Lukášem Kenclem, tady nebylo skoro nic, jo. Bylo pár zapálených hlav, pár inovací, o kterých se moc nevědělo. Teď, když to dneska vidím, že nás ani neposloucháte, že všichni networkujete, to je právě to správné, vyměňovat si zkušenosti, inspirovat se, ptát se, co je novýho, jak si můžeme pomoct. To je přesně to prostředí, které jsme tady chtěli docílit a jeho výsledkem jsou tyhle ty zajímavé inovace, které jsme vám tady představili. Proto, aby jsme i dál mohli představovat nové české inovace, tak prosíme o pomoc, dejte nám vědět, když něco vidíte, když znáte někoho, aby jsme o něm napsali, aby se přihlásil do soutěže a mohli jsme zase ukazovat, jak se nám tady daří. Právě jsme se shodli s kolegou Lukášem, že Česká republika v porovnání s ostatními zeměma na tom není tak špatně, ale na druhé straně jsou země, taky které jsou v tom inovačním nexu ještě před náma, takže máme ještě co dělat a věřím, že máme dobré podhouby, které tady i v české inovaci se snažíme podporovat, které nám na tom inovačním hřišti pomůže. Takže pro mě, jak už to bylo zmíněno, zvědavost je jedna z klíčových vlastností, to je právě ten starter, zkusit něco novýho. Buďte zvědaví, pomožte nám objevit ty nové věci a pak budeme schopni jim pomoct, aby to jejich úsilí bylo vidět a mělo i nějaký dopad pro nás všechny, pro společnost. Proto vám přeji příjemnou zábavu, děkuji, že jste přišli, držte nám palce, buďte s námi a hlavně spoustu inspirace a kreativní energie do vaší práce. Ať se vám daří všem. Díky. Roman Šiser, děkujeme.